Zdravím diváky, tentokrát opět videm z Egypta. Nejsem v Čechách, tak točím tady, ať vám aspoň něco ukážu. Kdo jste tady třeba ještě nebyl, nebo se sem chystáte, nebo kdyby to někoho zajímalo. Každý hotel, nebo většina zatím, co jsem se s tím tady setkal, tak mívá takovýhle vlastní molíčko, který vlastně ho dovede toho dotyčného až za útes. Tamhle vidíte, jak se tam bortí ty vlny. Tady vlastně je vždycky taková jakoby mělčina, občas nějaká proláklinka, bývalý korály, ty turisti to postupně likvidujou. A tam, jak jsou ty velké vlny, tak tam vlastně je velký útes, kdy to jde potom do velké hloubky. Já už jsem o tom možná v nějakém videjku mluvil. No a tam právě bývají ty žraloci. Jo, tady ne. Já vám chtěl teď ukázat hlavně, o čem to trošku je. Jo, takže vy vlastně přijdete, když jsou vlny takovýhle jako třeba dneska, tak tam vleje žlutá vlajka a se tam pak někdo podívat, když na to stihne, než nám zavřou. Když jsou malý vlny, vleje zelená, super. A když jsou velký vlny, tak je červená a nedostane se tam nikdo. Jo. Teď nás vezmu tady do potápěckého centra. Nevím, jak mě budete slyšet, trošku fouká, ale už moc ne, docela večer. Nějak tohle slouží k odpískování nohou, jo, to se mnohem opláchnete tady. To tak bývá. Tamhle další hotel, tady mezi Proláklina s bordelem. Tam možná do budoucna bude nějaký hotel. Já to teďko vypnu, nebo ještě se kouknem, abyste viděli, co tady jako nabízejí. Ale chci vám tady ukázat, oni tu měli takovou ceduli, právě kde bylo krásně, kde jako ty žraloci jsou, jo, že na to upozorňují. Jinak tohle jsou různý výlety, co tady jakoby nabízejí. Jo, takže jak vidíte, potápění, takovýhle nějaký, jo, něco podobného jako tohle, tak je potom fakt tam na té hloubce, jo, ale tam to jde hodně, hodně moc do hloubky. Tady vidíte různý výlety, tohle jsou ty mořský krávy, taky jsem o nich mluvil v tom videu, myslím, když jsem šel za tou lodí, jo, tak já fakt nevím, jak se to zvíře jmenuje, ale říká se tomu mořská kráva. Karety, jo, želvy, to tady běžně plave. Delfíny už jsme tu potkali taky. Jo, jinak spousta ryb. Takovýhle tady běžně potkáváte, takovýhle taky. Nechá se, jo. Já teď najdu tu ceduli, někde bych vám ukázal, jak to tam je s těma žralokama. Takže jsem si tady popovídal s obsluhou a ono se to změnilo. Teď je tady prdlačka vědět, protože jak nám sedí to sluníčko skrz. Tady vidíte, to je vlastně jakoby mapa toho pobřeží, nebo toho na tady, jo. Tohle je to molo, po kterém se tam nechá přijít. Tady vlastně vidíte hloubky a tady je žralok, jo. Oni to tu měli jiný, říkal, že to vyměnili nedávno. Tam už je 26 metrů a tam prostě už ty žraloci můžou být úplně v klidu. Jo, 20 metrů. A když se šlo na druhou stranu, my jsme se potápěli, jo, s dětma, s manželkou, tak jsme byli třeba tady, takhle. Tak potom vidíte tady taky opravdu minus 25 metrů, jo, do hloubky 16. Je to pěkný, hezky zpracovaný. Tady máme i nějaký cenovky. Co vám tady jsou schodný půjčit, kdybyste si to náhodou nepřivezli. Jo, myslím si, že ty ceny nejsou vůbec špatný. A je tady s nima docela řeč. Jo, mývají tady dost lidí a to, ty potápěči tady docela fungují. To je taková suvka teda. Jo, 10 let, no, tady jsou. Je fakt, že když jsme tady byli poprý, tak to nebyli. Škoda teda, že změnili tu cedulku, no, tam ten žralok byl trošku lepší. Já se teda vrátím zpátky tamhle k tomu molu, jinak tamhle je vidět molo od toho druhého hotelu. To je trošičku, řekl bych, i lepší, je vidět, že je větší. Vidíte sami, jo, jak máte vlastně dvě patra. I tam tu podstavu, já to trošku přitáhnu. To bude asi vidět, jo, že má vlastně tamhle schody dolů, podstava a druhý schody dolů, což si myslím, že je jako určitě lepší, protože zapří se tam vyjde víc lidí a asi to možná bude i trošku dál do té hloubky. Jo, já teď půjdu teda volně na to molíčko, doufám, že ten vítr nám to úplně nebude kazit, abyste z toho něco taky viděli. A proč to vlastně točím? Za prvý, abych vám to ukázal, jak jsem říkal předtím, a za druhý, abyste měli představu, kde vlastně ty žraloci žerou ty turisty. Jo, jak před pár lety to bylo fakt asi 4 km odsaď nebo kde, tak tady žviknul žralok nějakýho Čecha, bohužel. Jo, letos teda toho Rusa, to bylo v Hurgádě, což je trošku dál, tady několik 10 km. Ale ty žraloci samozřejmě v tom moři se pohybují úplně běžně. Jo, jinak tady je taková klidová zóna, tady ten fotky romantický, teď se fouká. Tam nemáme houpačky, my se sem chodíme stále houpat. S dětma, s manželkou, je to takový klidný, romantický a hlavně fakt jako člověk se tu zrelaxuje. Tak, já se budu snažit točit co nejméně ty cizí lidi. Ať vás nezatěžuji, ale fakt tady hrozně fouká. A to už jako teďkon fouká minimálně. Jo,
ale bohužel jsme u toho moře, tady tak nějak fouká pořád. Takže blížíme se k tomu molíčku. Jo, ty vlny se různě mění samozřejmě, jaký je počasí, občas se stane, že to moře je absolutně klidný, jo, že to tady stojí normálně jak zrcadlo, to potom třeba chodíme točit pořádně ty rybičky. A už jsme tady přes týden a zatím teda se nám to nepoštěstilo ani jeden den, abych vám to taky natočil s těma rybičkama, tak budeme doufat, že se to změní. Jo, jinak tady vidíte sami, tamhle se lidi prostě čachtají. Tady se moc šachtat nedá, protože tady už jsou takový ty zničený korály, jo, ono to tu ničí jak ty lidi, tak hlavně i to moře, ten příboj. No a my se postupně přesouváme po tom molíčku právě jakoby dál k tomu hlavnímu útesu, jo, vidíte, že tam je spousta lidí, já točit vám nebudu. Jo, jinak co takhle tady chodíváme, když je klidnější, jak tady jsou už vidět chobotnice, jo, tam jsme taky viděli želvičku, samozřejmě ryby a všechna tato havěť, oni teď budou schovaný nejspíš tady pod tím molem, tam jako se schovávají dost často. Ty vlny tady jsou dost obří, jo. Ano, teď to teda moc nevypadá, když tato je třeba zrovna, jo, parádní. No a tady všude ten žralok většinou jakoby není, jo, sem se nedostane, protože když je potom odliv, tak ten žralok se sem jako nějak nemá jak dostat, jo, protože tady není prostě malá hloubka. Vidíte sami, jo, když se koukneme dolů, tak vidíte, že tady jako žádná extra hloubka není. Jo, ale tamhle, jak jsou ty vodapěči, tamhle už se někdo zna, nebo šnorkovači, tamhle se šnorkujou. Já vám je přiblížím. Tak tam úplně v klidu už je může žralok zvyknout, jo, protože ty vlny, já se otočím, ty vlny vidíte sami, že se lámou zhruba tady, na tom části, potom tamhle dál. A tamhle to tmavý, tam už je ta hloubka. Jo, tam už je prostě ten velký útes, on je to tam úžasný, jo, tam jsou fakt mraky ryb, všeho možného, nádherný ty kytky podvodní, nebo jak se to jmenuje, jo. Fakt jako to stojí za to, ale člověk fakt riskuje, jo. My jsme se tady fakt utápili několikrát, že jsme plavali takhle dál, jo, oni teď tady přidali trošku tamhle bojky. A to je vlastně ta část, co jsem vám ukazoval tam na tom obrázku, tamhle v té půjčovně. Tak tamhle je to potom do těch minus 26 metrů, jo. Tam už můžete potkat opravdu cokoliv, co vás z toho moře napadne. Je tu toho spousta. Spousta k vidění. Tohle doporučuju. A hlavně pozor teda na ty žraloky, které se tady opravdu můžou objevit. Tohle ty delfíni taky byly tady, jo. No, my jsme se tu koupali a najednou delfíni a tady mezi náma plavali. Úplně na pohodu, já koukám stranou, že tam jsou lidi, abych vám je netočil, ale vidíte sami, že ty vlny prostě paráda, jo, to nejsou žádný metrový, no, oni by byly vidět i ty ryby, ale pak je to dneska dost divoký, ještě pořád fouká, uvidíme, když bychom se někdy setkali s tím ještě, co tu budem, že by to bylo v klidu to moře, abych vám to dotočil, jo, jinak tamhle v dálce je vrak lodi, tamhle přímo. O tom mám jiný videjko, jo. Tam jsem taky došel. Už by mohlo být zveřejněný. No, tady ten internet je takový trošku žalostný, tak to vždycky chvíli trvá, až se mi to povede zveřejnit. Jinak co se týče složení tady turistů, tak je to taková klasika. Jo. Teďkon muslimové měli nějaký svátek, nebo egyptěni tady, takže tady máme docela dost muslimů, nebo arabů. Hodně jsem začal jezdit Belgičani, Francouzi, Italové a samozřejmě Češi. Ubyli Ukrajinci a Rusové, což docela kvitujem. Že je tady trošku víc květů, klidů teda, ale zase na druhou stranu přibyli Poláci. A ty teda dělají zvířata jako každý večer, no. Bohužel, mrkněte na ty vlny, to je pecka. Tak jo. Doufám, že se na to aspoň někdo podívá, že to někoho bude zajímat. Já se budu vrát zpátky v Čechách, tak vám natočím určitě zase něco o té fotovoltaice, ale tady bohužel už jsem své možnosti asi vyčerpal. Díky, že koukáte a mějte se.